Vítám vás na vysílání z Benátek. Tady slečna Nela nadšená, slečna Dominika taky nadšená, babička nejnadšenější. Hele, tam pan Přelíza. Pan Přelíza přes gondoly. Jo, dobrý, já jsem myslela, že tohle to ano. Jedinečná gondola, pěkně dlouhá, pěkně vratka. Ano. Jo, to pan se tady odráží. Pan parkuje. Pan se vyhýbá. Toto je asi nějaký nastupiště hlavní. To už se mi zdá méně luxusní, ale To neříkej pánovi. to mi nerozumí naštěstí. On mluví benátsky. Hele, teď se srazí. Teď se srazí, protože tamhle pánovi to vůbec nejde. Teď se razí, oni to mají vyměřené. Ale evidentně některý jsou tady jenom zaparkovaní. Ajajaj. Ježiši. Tak to nevím teda, jak to vyřešit. Asi, aby někdo neotřel. Viděli jste to? Ale jak to chce proplout, to nevím teda. On to protlačí. To se nemůže vejít. On má zpětný kód, že? No. Asi. Ty další. Teď jo, ale jak to proplo? Tak to teda. Neřešitelná situace. Už to tipnu? Ne. Děj se, a tam je další. Musím to točit. Ježiš, a teď jde z druhé strany, no tak to teda nevím. To už je krize. Ty se tady snaží to vyřešit, snaží se uhnout. A tamhle ten ti to zacpul z druhé strany. To je milimetrová práce, wow. To nevinde. A vyšlo. Tady mají všichni proužkatý to, ti gondoliéři. Všimli jste si? Tady mají všichni proužkatý trička. Ale už to prožduchali a tamhle ten jim na konci uhnul. Tak jdeme? Ještě moment. Pojďme čekat. Takže končíme vysílání.